Oslava Dne dětí se nesla ve znamení vědy a techniky. Školáci soutěžili o odznak všestrannosti olympijských vítězů. Na Dni města zaspívá Aneta Langerová. Hezký den. Pojďte se podívat, jaké události přinesl první červnový týden ve Frenštátě pod Radhoštěm. Letošní oslava Dne dětí se nesla v duchu vědy a techniky. Program, který měl původně probíhat na náměstí, se kvůli dešti přesunul do prostor Domu kultury. Děti tady čekala vědecká show, desítka stanovišť s úkoly i pohybové aktivity. Velkému zájmu se těšily projekce v mobilním planetáriu. V sobotu 1. června se ve Frenštátě pod Radhoštěm stejně jako na mnoha místech po celém světě slavil Den dětí. Tématem letošního ročníku oslav byla věda a technika. Po celém Domě kultury je rozmístěno asi 10 stanovišť, u kterých jsou soutěže, které jsou právě zaměřeny na vědu, techniku, manuální zručnost, přemýšlení. Předávat dětem vědecké poznatky zábavnou formou přijeli členové plzeňského Science centra Techmánie. Máme tady workshop, který je zaměřený na vesmír. Děti si můžou vyrobit několik typů raket, můžou si vyrobit brčkovou raketu, mohou si vyrobit vodní raketu, taky tam s kolegyní vytváří sluneční hodiny, nebo si mohou sami vytvořit svoje vlastní znamení, nalepit na papír a odnést domů. Nebo to funguje, že se to tak hledá a poukne se a do toho a to letí jako když. Na jiném místě si děti mohly vyzkoušet práci s energií, využívání prostoru nebo stavbu samonosného mostu. Na své si ale v Domě kultury přišli nejen příznivci vědy. Mezi ty největší pecky, které jsme připravili pro děti, tak určitě bude patřit vystoupení Míše Růžičkové, která je oblíbená u těch menších dětí. A ty starší děti, mládež a dospělí si přijdou na své ve 20 hodin, kdy vystoupí populární kapela Charlie Strait. Alespoň symbolicky se mohli účastníci Dne dětí vydat na cestu do vesmíru, poprvé v připraveném fotokoutku a podruhé v přenosném nafukovacím planetáriu, které pro všechny zájemce připravilo simulovaný let mezi hvězdami. V České republice probíhá už čtvrtým rokem projekt Odznak všestrannosti olympijských vítězů. V prosinci loňského roku se do něj zapojili také žáci frenštátských základních škol. Jejich týmy změřily své síly v městském kole. O postup do kola okresního bojovalo celkem 56 sportovců. Ke stovkám škol z celé republiky, které jsou zapojeny do projektu Odznak všestrannosti olympijských vítězů, přibyly na konci loňského roku také frenštátské základní školy. Během toho půl roku mohli žáci s učiteli především tělesné výchovy trénovat jednotlivé, ať už atletické či posilovací disciplíny. No a dnes se sešli v naší tělocvičně, aby si změřili síly v těch jednotlivých disciplínách, které trénovali. Městského kola soutěže se v úterý 4. června zúčastnilo 7 týmů ze 3 škol. Každé družstvo bylo složeno ze 4 dívek a 4 chlapců. Na průběhu závodu se podepsalo i počasí. Museli jsme některé atletické disciplíny kvůli nepřízni počasí nahradit alternativními druhy. Děti se tak utkali především v posilovacích disciplínách. Na jednotlivých stanovištích na ně čekaly přeskoky přes švihadlo, kliky, trojskok nebo hod medicimbalem. Myslím si, že bychom mohli uspět v tom švihadle. Nejvíc se mi líbilo to, jak jsme cvičili tak, o ruce v tyl. Do bojů o odznak se zapojili také děti z praktické základní školy. Nám nešlo spíš o ty výsledky a o ty vlastně někam postoupit, ale šlo nám o ty děti vlastně zapojit do toho hnutí, aby si vlastně vyzkoušeli sportovat i s jinými dětmi z jiných škol, vlastně i o tu integraci dětí mezi ostatní. Kromě těchto týmových závodů probíhala v průběhu celého pololetí soutěž jednotlivců. Jen na základní škole Tyršova se jí zúčastnilo asi 300 žáků druhého stupně. To, že disciplíny jsou opravdu náročné, svědčí to, že z těch 300 žáků dosáhlo na odznak všestrannosti olympijských vítězů bronzového typu 42 žáků a stříbrné medaile získá 5 žáků. Vítěze městského kola čeká už v pátek 7. června účast v okresním kole v Odrách. O týden později se bude v Opavě konat kolo krajské. Na polovinu června chystá Frenštát pod Radhoštěm oslavu Dne města. Součástí programu je každoročně představení činností školských zařízení, spolků, občanských sdružení a neziskových organizací. Celodenní program vyvrcholí koncertem pod širým nebem. Letošním interpretem bude Aneta Langerová.
V pátek 14. června oslaví Frenštát pod Radhoštěm Den města. Tak jako v minulých letech bude i letos program probíhat hned na několika místech. Máme připravený ten hlavní program na Frenštátském náměstí, na parkovišti pod náměstím a také bude otevřeno Frenštátské muzeum. Den města je každoročně příležitostí pro školy, občanská sdružení a spolky k prezentaci jejich činnosti. Mezi organizace, které se budou podílet na programu, bude patřit i hasičský sbor nebo autokemp. Autokemp bude mít velice atraktivní formu prezentace a dá se říct, že možná poprvé se takhle aktivně účastní Dne města přímo prezentací na náměstí. A pod náměstím, jak je to malé parkoviště naproti nábytku, tak tady bude zase už tradičně scéna základní umělecké školy, takže se tady představí vlastně všechny jejich soubory, představí se i taneční obor. Také na náměstí se mohou návštěvníci těšit na nejrůznější hudební vystoupení a atrakce. Letos máme připravenou lezeckou stěnu na náměstí, to tady ještě nebylo, lukostřelbu a večer se lidi můžou těšit opravdu na takové vyvrcholení, vždycky je koncert Podsta městu. Letos by měla vystoupit Aneta Langerová s kapelou. Program Dne města začne v poledne 14. června na náměstí Míru. Potrvá až do večera a celkem se v něm představí na 700 účinkujících. Koncert Anety Langerové bude zahájen ve 20 hodin a 30 minut. To je pro dnešek všechno. Děkuji vám za pozornost a příště se těším opět na viděnou.